Amazonka, řeka všech řek, matka všech moří. Jen se rozhlídněte. Tak přesně tam vůbec nejsme. Ale když se podíváte kolem, zjistíte, že to ničemu nevadí. Ráj jsme pro vás totiž našli i v Česku a na Slovensku, a ne jeden. Už tušíte, kde jsme? Ne. Tak co trochu změnit perspektivu? Eleno! Posílám tě tam! Tak čo? Myslíte, že práve sem patrí značka pre ten úplne najkrajší raj? Tak za neho hneď teraz hlasujte na našom webe. Alebo si vyberte z ďalších tropických rajov, ktoré sme pre vás našli v Česku a na Slovensku. A nezabudnite, vy rozhodujete o tom, či súťaž o ten najkrajší raj vyhrajú Česi alebo Slováci.